Vítám tě při mesačnom zostrihu videí, které vyšli v naší uzavřené skupině, do které se môžeš pridať i ty z link v popisku videa. Okrem dvoch áskov v této skupině vyšlo taktické video o Kantém, ktorý by mal opustit Chelsea, ale tiež video o školském vplyve na futbal. Začínáme Kantém. Dneska se podíváme na to, jestli by Chelsea měla prodat Kanteho a jak se změnila pozice francouzského záložníka. Doufám, že se vám video bude líbit a jdeme na to. V roce 2020 čeká Chelsea spoustu velkých rozhodnutí, ale pouze minimum fanoušků by zmiňovalo prodej Ngola Kanteho. Mně osobně už to několikrát v letošní sezóně napadlo, ale není to zrovna téma, do kterého bych se chtěl pouštět. Kanteho miluju a zároveň po individuální stránce je to světový fotbalista a takového určitě ztratit nechcete, jenže. Jeho pozice v Chelsea každým rokem slábne a jeho vliv na tým nikdy nebyl menší než v letošní sezóně. Z 23 zápasů v Premier League nastoupil pouze ve 13 a v Lize Mistrů pouze do 3 utkání, takže rovnou polovinu utkání ve skupinové fázi Ligy Mistrů vynechal pokud se podíváme na jeho čísla, respektive individuální statistiky, tak jdou každým rokem dolů. V sezóně 2016-17 se dostal do 377 soubojů, z nichž 52% vyhrál. O rok později se dostal do 370 soubojů a znovu vyhrál 52%. Minulou sezónu šel dolů nejenom počet soubojů, ale tentokrát i jejich úspěšnost. 346 soubojů a pouze 42% úspěšnost. No a letos je na tom ještě hůře a je sice potřeba dodat, že sezóna není u konce, takže svá čísla ještě navýší, ale i tak má náběh na nejhorší sezónu od příchodu do Chelsea. Letos 176 soubojů a zároveň nejnižší procent úspěšnosti pouhých 40%. Stejné je to také v obraných zákrocích. 2016/17 si připsal 127 obraných zákroků s úspěšností 65 O rok později sice 113 obraných zákroků, ale s úspěšností 68 Takže sice méně obraných zákroků, ale větší úspěšnost. V minulé sezóně šla ale jeho úspěšnost rapidně dolů. 74 obraných zákroků a pouze 55 úspěšnost. To je obrovský úpadek v obou směrech, co se týče počtu i co se týče procenta vítězných soubojů. A to, že šel nejenom na jedné straně, ale v obou stranách dolů už něco znamená, no ale to z pouhých 34 obraných zákroků a 47% úspěšnost. Dnes nehledněme pro většinu lidí do velmi neznámé témy. Určitě jste jako fotbaloví fanoušek zachytili vetu, či už v televizi alebo v jiných médiách, která zněla následovně. Angličania vymysleli futbal a brazilčania ho dotiahli do dokonalosti. Toto tvrdenie autora samozřejmě spochybňovať nejdem, to, že futbal vznikol v Anglicku v 19. storočí je jednoducho fakt. Pravdou je aj to, že brazilčania pridali do nejkrásnější hry na svete poruky samby, energie a zábavy. Človek prezerajúci videa bývalých hráčov Brazílie nechápavo krúti hlavu nad finesami hráčov čiernej pleti, ktorí s úsmevom na tvárach obhrávajú svojich protivníkov. Či už išlo Pelého alebo Garinču a tých futbolistov bolo oveľa, ale oveľa viacej. Rázom sa ocitnete uprostred karnevalu v Rio de Janeiro. Pýtam sa však, nepozabudlo sa tu na niekoho? na štát, ktorého revoluční manažery a trenéři ovplyvnili dějiny v Európe natoľko, že ich rukopis zostal vo futbale doteraz? Na štát, ktorý už v roku 1872 ušetřil tvrdú lekciu sebavedomým angličanom a ukázal im, ako sa náš milovaný futbal má hrať? Veru pozabudlo a nejde o nikoho iného ako o škótov. Tí sa už od úplného začiatku svojej futbalovej existencie, na rozdíl od svojho veľkého suseda Anglická, uberalo úplne jiným smerom. Oproti angličanom, kterých jedinou zbraňou bolo driblovanie z a silová hra, hrali škóti diametrálne odlišný futbal. Týmová hra, prihrávky, rýchle kombinácie, to zdobilo hráčov Škótska od úplného začiatku futbalu. Niečo, čo iné kluby hľadajú možno aj dodnes, vedeli Škóti už dávno. Svoje revolučné myšlenky šírili naprieč celým svetom a možno dosť prekvapujúco aj do Južnej Ameriky. Ako podľa vás vznikol futbal v Brazílii? Nejako sa tam predsa dostať musel. Zásluhy sa pripisujú Charlesovi Millerovi, ktorého otcom bol Škód a matka mala anglo-brazilský pôvod. Charles vyrástal v São Paulo, studoval sa však vybral do Southamptonu. Po príchode späť v roku 1894 prišiel údajne domov s dvomi loptami. Čo to je Charles? pýtal sa otec. Môj diplom, tvoj syn vyštudoval futbal, odpovedal Charles. To, že sa takýto rozhovor uskutočnil je veľmi nepravdepodobné, do futbalovej legendy je ale víc než vhodný. Je jen málo realistické, že Miller přinesl do Brazílie školské myšlenky. Škótské fotbalové myšlenky šil v Brazílii především Jock Hamilton. Uh, Mario Jašek se mě ptá, nechcete začat robiť videa s tématikou hráči, kteří hráli v týmoch, o kterých jste nevěděli, například Auba v AC Milan, Tiago v Portě, Fabinho v Real Madrid a podobně. Hele, není to úplně video, který mám teďka v plánu ale za, nepřijde mi to jako špatný nápad. Myslím si, že je to jeden z konceptů, který si můžeme uložit. Akorát jsou to, je to jakoby takový ten žebříčkový styl, nebo není to úplně žebříčkový, ale je to takový ten styl, že je to vlastně jenom informační. A mě teďka v poslední době zase začaly víc naplňovat ty taktické věci, takže já víc se tlačím do té taktiky, pokud to jde. A připadá mi to zajímavější, nešít úplně tímhle stylem, ale určitě to si nemysl... nemyslím si, že je to špatný video. Myslím si, že je to video, který jednou 100% vydáme. Otázka je kdy. Já to teďka v plánu nemám. Uvidíme, jestli Vilko, já to můžu skopírovat a poslat mu to. No a uvidíme, jak na to jako zase zareaguje Vilko. Ale z mé strany pravděpodobně ne, ale víš, co zase se může stát, budu mít krizi, budu chtít vymyslet nějaký video, nebudu mít na nápad, podívám se na tenhle komentář a udělám to podle něj. Je to určitě dost možný. A Mauser se ptá, Ti je rozkecána live v pátek, sobotu, budou vždy po večerních hodinách. Hele, v drtivý většině času jo, určitě. Určitě to bude ve večerních hodinách. Většinou, mezi, většinou budeme začínat v 8 nebo v 9, protože já už v 11 už bych chtěl být jakože ready, ideálně, aby se to v 10 už ukončilo. Takže Dost pravděpodobně to bude a to se bavíme, ať už rozkecána nebo i mini rozkecána, tak budou často v těch večerních hodinách, s tím, že my vám vždycky hodíme tady odkaz na, na komunitní stránku do té uzavřené části, kde si budete moc přečíst, kdy to bude a budeme se snažit vám dávat vědět i předem, abyste prostě už předem věděli, kdy budou ty podcasty a tak. Takže budeme se snažit zase, zase všechno je to o komunikaci, já to říkám jako pořád, jo, vy prostě jste si koupili tu uzavřenou sekci, um, pro nás je to jako taková ukázka, že vážíte si toho, co děláme a my si naopak vážíme zase toho, co pro nás děláte vy, což je právě tahle uzavřená sekce, takže bude to hodně o komunikaci a my tam určitě chceme přidávat i časy, že víš, jak třeba jsme dneska, nebo jo, dneska jsme dávali o Barceloně, tak se tam přidal příspěvek, že dneska budeme někdy kolem večera nahrávat o Barceloně, takže jenom abyste tak věděli, jak by to probíhalo. A ještě další otázka od Mausera. Co vidíte na návrat Arditurana Turana do Barcelony? Hele, paradoxní je, že jsme teďka dodělali podcast o Barceloně, ale Ardu jsme tam vůbec nezmínili a to jakože ani jedním jediným slovem tam nepadlo o Ardovi, nebo minimálně, pokud to neřekl velko a nějak jsem to nepřeslech, tak z mojí strany o Ardovi určitě nic nepadlo. A pro mě naprosto nepodstatná věc, on Arda půjde dál, nemyslím si, že v Barceloně bude zůstávat a bude hrát, ale očekávám, že spíš půjde dál. Moc problémový hráč, svůj vrchol už má za sebou, takže, takže asi tak. Tak o přestupe Lobotku jsme se bavili vlastně už v rozkecánok, kde jsme hovorili, že jsme fakt radi, že išel o level možno aj o dva vyššie. Čo je fakt super, akurát ta konkurencia v strede pola reálne na 3 posty. Tam máme Lobotku, Demeho, Alana, Želinského, Ruiza. To je 5 hráčov a ještě je tam myslím 6. Rýchlo si nespomíním na jméno, ale každopádně je tam dost velký pretlak těch hráčů a uvidíme, jak to bude, jak to chce vyskladať uh, Gatuzo. Ale osobně si myslím, že jsme vlastně řešili opět tom množství že asi fakt někdo bude muset odísť, Nevím kdo, ale někdo určitě. Takže zajímavá situace, uvidíme. Lobotkovi držím palce, je to skvělý hráč. O, ešte tam Elmas, zabudol som na Elmas, mladý záložník z Macedónska, 20 ročný, čiže ešte tam aj Elmas, čiže ono je to fakt brutálne nabité, hrajú väčšinou 4-3-3, myslím, že je posledný zápas, hrali presne 4-3-3 z Alan Ruiz a v útoku bol Incine Milika čiže na 3 posty majú 6 skvelých hráčov a fakt som zvedavý, ako to vyskladajú. Osobne očakávam, že jeden hráč odíde. Kto? Uvidíme. A nehovorím, že zima, možno kľudne až v lete, ale bude to mať ťažké lobotka sa přesahit, ale je to šikovný futbalista, já mu verím. Čo hovoríš na Donarumu a myslíš, že to bude nejlepší brankár sveta? Tak Donarumu som viděl iba v posledných 3-4 zápasoch, kedy, odkedy tam vlastne prestúpil do AC Ibrahimovič, takže nechcem ho nejako hodnotiť. každopádně je fajn, že už v lenom veku chytáva pravidelne a, a to mu může pomoct nevěřím, že momentálne patří k nejakej ušej špičky, špičke to asi ne ale niektorí brankáři prostě je 23, ještě jsou dvojky trojky, odchádzají na hostovačky a vůbec nechytávají a on už od 17 rokov možno je jednotka vácečku, čiže to je brutálne a verím, že ten progres bude stále jakože se zvyšovat a osobně si myslím ale, že, že neostane vácečku že půjde někde do Juventusu alebo, alebo do nějakého jiného týmu a tam sa možno vyčmíne trochu viacej agentá mám Minarajolu čiže tak, osobně já ja ho vidím v Juventuse myslím si, že odíde Buffon po sezóně a že budu hledat někoho podobného a Donnarumma je popravdě asi jediný, který má napadně a či bude nejlepší brankár na světě uvidíme ťažko hodnotiť keď brankári väčšinou majú vrchol svoj v 30 alebo kedy a to už keď on bude mať 30, možno bude nejlepší, ale už tam budú aj iní brankári a tak to je ťažko hodnotit, či bude nejlepší, alebo nebude Takže toto bol celý súhrn Ak sme ťa zaujali, neváhaj sa pridať a sleduj videá bez reklám s predstihom a zaži všetky reakcie a podcasty live